Zdravím vás, Pražané. U 21. dílu Čau Praho se podíváme na to, co sliboval a porušil pan ministr financí Stanjura. Podíváme se, jak začala úřadovat nová pražská koalice na její výlet do Japonska nebo malování čar na ulicích. A na Praze 11 se podíváme na veřejné kalendáře Pirátů. To opravdu stojí za to. Pojďme na to. Čau Praho, vítám vás u 21. dílu mého politického podcastu o dění v Praze a politice. Začneme hnedka z ostra, co se týká celostátních věcí, které rezonují dneska médii. Vytisknul jsem si pár tady slibů ODS, a vlastně teda Spolu, to, co slibovali před volbami v roce 2021. Třeba důstojný důchod místo almužny. Tohle to viselo na billboardech ještě před rokem a půl. Zajistíme seniorům důstojný život, sliboval Petr Fiala, paní Pekarová a pan Jurečka, všechny tři strany za Spolu. Střih 22.2023 vláda schválila nižší valorizaci penzí. Něco, co tady nikdy v historii ještě nebylo, že by se nedodrželo to, co bylo slíbeno. To znamená, každý rok se mají valorizovat penze našim seniorům podle inflace. Letos vláda plánuje, nebo respektive schválila, že je valorizovat nebude tak, jak bylo slíbeno, a půjde s tím do parlamentu. Zbudilo to samozřejmě obrovský poprask, protože se spekuluje, proč je to takhle. Říkalo se, že pan Stanjura, ministr financí, udělal špatně rozpočet, že se mu to tam nevejde. Mě překvapilo, že pan Stanjura toto teďka o víkendu dementoval a řekl doslova, že rozpočet je natolik robustní, že se do něj vejde i případná valorizace důchodů, pokud by koalice neuspěla s návrhem na její snížení. To znamená, tady se bojuje v mediálním prostoru, bude se bojovat v poslanecké sněmovně za valorizaci seniorům, která byla slíbena, která měla být, s tím, že koalice tvrdí, že na to stát nemá. A pak pan Stanjura, vlastně šéf financí, řekne o víkendu v Otázkách Václava Moravce, že na to vlastně stát má, tak proč to teda tím seniorům chce škrtat? Já tomu nerozumím. U pana Stanjury ještě zůstaneme, musím říct, že mě poslední dobou velmi baví. 6.8.21 Facebook pana Stanjury. Vláda má obrovský problém na výdajové stránce rozpočtu. Nenasytný stát potřebuje dietu, ne vyšší daně. V roce 2021 pan Stanjura tohle měl na svém Facebooku. Podívejte se, dneska o tom informovala naše stínová ministryně Alena Schillerová. Ministerstvo financí zase navýšilo počet zaměstnanců na celkový počet 1452 asi 20 nebo 30 lidí. Neuvěřitelné. Takže na jedné straně před volbami říká, že stát má jít na dietu, to znamená, že se má uskromnit, na druhé straně nabírá další zaměstnance. K tomu podle informací paní Schillerové má Stanjura 6 poradců a 2 politické náměstky. Neuvěřitelné. Tady ještě další věc, další nápad pana Stanjury. Zvažujeme zrušení daňové slevy na manžele. To znamená, zase stát jenom chce obrat lidi. A poslední, co mě pobavilo, tenhle ten billboard Spolu, zakázat spalovací motory je nepřijatelné. Pusťte si moje minulé Čau Praho, kde mluvím o tom, pušte tam dokonce to, jak se zachoval pan premiér Fiala k této věci. Pro připomenutí, europoslanci koalice Spolu někteří schválili zrušení spalovacích motorů od roku 35, takže neudělali pro to nezrušení vůbec nic. Teď každopádně jdeme do Prahy, protože Praha má, jak víte, novou koalici, máme nového primátora po rekordních 145 dnech a oni začali nějakým způsobem pracovat. Tak se na to pojďme podívat, co se v Praze děje. První koaliční rýpanec
Parkování, hrůza, snad to svoboda vyřeší, přeje si exprimátor Hřib. Proběhlo Twitterem a médii minulý týden, opět obrovské problémy v parkování, auta stojí na chodnících zásobování, lidé nemohou projít, parkování je dlouhodobý problém, hlavně na sídlištích, já na to upozorňuji celé leta. Největší sranda je, že současný nový náměstek pro dopravu, pan Hřib, který byl 4 roky primátorem, dokonce více než rok měl pod sebou gesci bezpečnosti, tak teďka, týden potom, co je ve funkci nový primátor Svoboda, tak ho sekíruje, aby vyřešil parkování. Tak se ptám, co pan Hřib dělal ty 4 roky ve funkci a rok, kdy měl bezpečnost. A další, budu pokračovat. Zdeněk Hřib, první rozhovor 20. února, které dal pro Impuls, kde mluví o tom, co bude dělat a tak dále. První rozhovor po tom, co byl zvolen do funkce náměstka pro dopravu, tak říká, vnitřní okruh Prahy začneme dostavat za 5 let, s vnějším pražským okruhem nezmůžeme nic, neuvěřitelné. Takže před volbami všichni slibovali, Piráti, Spolu a další, že začnou stavět vnitřní okruh, že to máme v rukou a že ten pražský začneme stavět také, protože přece je to ten vládní půdorys, budeme spolupracovat s ministerstvem, s RESOD a tak dále. Takže Hřib týden potom, ani ne týden, pár dnů potom, co byl zvolen do funkce náměstka, tak si dělá alibi, aby nemusel 4 roky vlastně dělat nic z těch zásadních otázek, které slíbili. Vnitřní okruh Prahy začneme dostat za 5 let, to znamená až v příštím volebním období, až potom, co skončí toto volební období. S dnešním pražským okruhem nezmůžeme nic. Jak nezmůžeme nic? Milý pane náměstku Hřibe, máte ministra pro místní rozvoj, pana Bartoše, máte svoji vysněnou vládu na koalici, na vládním půdorysu, takže začněte něco dělat a nevymlouvejte se a neříkejte, že celé 4 roky nic neuděláte. Další věc, které jste se možná všimli, v centru v památkové zóně se objevil takovýto krokodýl, tomu říká pan náměstek Hřib, takovéto značení ulice. Já vám na tom demonstruju, jak pan Zdeněk Hřib plácá na Twitteru a na Facebooku, vlastně vůbec neví, o čem mluví, dopravu evidentně vůbec neřídí. On to samozřejmě komentoval, že se mu to nelíbí a že to bude řešit. A 2 dny potom ten krokodýl, ty čáry jako zmizely a pan Hřib tady komentuje, český krokodýl už z dlažby zmizel, zbytek barvy bude dočištěn, jsem rád, že se tak rychle povedlo tu věc napravit. No, tak pan Hřib vůbec nic nezařídil, protože jsme se dozvěděli 2 dny poté od kompetentního radního z Prahy 1, mého kolegy Vojtěcha Rivoli, který tam má dopravu na starosti, že to, že to tam bylo namalováno, nebyla vůbec věc samosprávy, nějakých radních a podobně. To tam prostě namaloval úřad na základě stížnosti mnoha místních občanů, kteří tam jsou ohrožováni projíždějícími auty. A pan Rivola to je vysvětluje, proč to zmizelo. Je to z důvodu, že ten nátěr se správně nechytl, asi na vlhkém prostředí. A proto byla v rámci reklamace tato věc odstraněna. Obnova bude při suším počasí v plánovém termínu koncem května. To znamená, pan Hřib tady tvrdí, že zařídil odstranění a nezařídil vůbec nic. Zase pouze na sociálních sítích lže. Další, co předvedla nová koalice snova v Praze, je výlet do Japonska. Já už jsem o tom mluvil, minulý týden to bylo předmětem médií, televize Nova o tom točila reportáž. My jsme totiž dostali s Patrikem Nacherem odpověď na naše otázky, kolik tam ve finále jede lidí a kolik to celé bude stát. Tak si představte, že kromě těch 3 zastupitelů, 2 pirátů a 1 člena STAN, o kterých jsem informoval, tak tam dohromady jede 12 lidí. Dalších nějakých 9 lidí za úřad a firmy, což podporuje všechno hlavní město Praha. Celkově to má stát 800 tisíc korun. Představte si, že jedou na veletrh, kde se mají vystavovat nějaké startupy, ten veletrh trvá pár dnů a oni tam všichni jedou na 10 dní. Na 10 dní to platí hlavní město Praha, to znamená, já se nemůžu vyhnout dojmu, že to je prostě taková dovolená pro odcházející lidi z Hřibovy garnitury, když byl ještě primátorem. Co mě nadzvedlo ze židle, jede tam za Prahu i jakýsi pan Cyril Klepek,
který tam jede v dvojroli, protože on na jednu stranu sedí v dozorčí radě operátora ICT v pirátské firmě, městské firmy operátora ICT, kde bere peníze za to, že spravuje městskou firmu, a současně tam jede jako představitel jednoho startupu. Není to trošku střet zájmu? Není to nějaký klientelismus? Nevyjednal si to náhodou s těmi svými schopnostmi, když zastupuje operátora ICT a současně nějaký startup a jede tam v této dvojroli? Budeme se na to dál ptát. Pak mě zaujalo samozřejmě to, co my jsme kritizovali dlouhodobě, a to je Pražský inovační institut. Minulý týden E15 přinesla podrobné informace o tom, že protimafiánská policie vyšetřuje Pražský inovační institut kvůli zakázkám. Opět jsou to ty zakázky bez výběrového řízení, ty, o kterých jsem tady mluvil celé 4 roky, když byl pan primátor Hřib u funkce, tak založili, vlastně vytvořili Pražský inovační institut, což byla taková schránka, odkladiště pro neschopné piráty. Šel tam odvolaný starosta z Prahy 5, pan Mazur, který byl odvolaný pro neschopnost, tak potom tam řídil projekty. No a takhle to dopadlo. Dneska to vyšetřuje policie. Nikdo se k tomu nemá. Uvidíme, jak vyšetřování dopadne. Každopádně já to budu velmi bedlivě sledovat. Další, co mě dostalo, tak paní náměstkyně Komrsková za Piráty oznámila hned první den, minulý týden, potom co byla zvolena do funkce, že odjíždí na 3 týdny na dovolenou. Krásně to komentovala tady Hanka Třeštíková, zpráv sobě. Jeden v Bruselu, druhý ve sněmovně, třetí v Praze 2, čtvrtý v Praze 4, pátá na 3 týdenní dovolení. Prostě puste nás na ně, teda hned, jak se vrátíme od moříčka. To neuvěřitelné, paní Komrsková byla zvolena za neuvěřitelně vysoký plat uvolněné náměstkyně a první den potom, co nastoupí do funkce, odjede na 3 týdny na dovolenou. U paní Komrskové ještě zůstanu. Praha IN, Jana Komrsková, dohlédnu, aby Praha byla nejzelenějším městem Evropy. První rozhovor, který dala předtím, než si odletěla na dovolenou, tak já bych paní Komrskovou chtěl upozornit, že Praha už je nejzelenějším městem. Podle deníku, pražského deníku 25.2.21, není to tak stará zpráva, Praha zabodovala, patří mezi nejzelenější města na světě. Takže co nám paní Komrsková chtěla sdělit? Že se bude snažit zachovat to, co tady vytvořili její předchůdci, no tak to nevím, jestli máme tleskat. Každopádně bych chtěl ještě paní Komrsovkové připomenout, že její stranický šéf a současně ministr pro místní rozvoj, pan Bartoš, se chystá udělat novelu stavebního zákona, kterou kritizují ekologové a aktivisti. Takže nevím úplně, jak to jde dohromady s tou její představou o nejzelenějším městě. Tady se píše, právo lidí a spolků mluvit do výstavby se dál omezuje. Vyplývá to z novely, varuje ekologická expertka. Tak prosím, nový zákon, stavební zákon prosazuje pan Bartoš za Piráty a má omezit spolky a ekology mluvit do výstavby. Neuvěřitelné. Tak, teďka se přesuneme ještě na Prahu 11. Mám nemilou zprávu, začnu s ní. Jižní město propadlo v anketě o podmínkách pro podnikání. Každý rok se dělá anketa Město pro biznis. Jsem o tom informoval minulý týden na Praha IN, protože mě to hodně trápí. Když jsem byl místo starosta na Praze 11, tak jsem měl pod sebou i podporu podnikání. Byla to tehdy složitá doba, začal covid. My jsme dělali spoustu věcí pro podnikatele na Jižním městě. Udělali jsme kontaktní centrum, kde se mohli radit o tom, jak mohou načerpat různé prostředky, aby nemuseli zavřít, aby mohli zaplatit své zaměstnance. Tak teď jsme udělali několik vln slev na nájmu a dotací pro ty, kteří měli prostě existenční problémy. Typicky to byly ty provozovny, které byly zavřené. Taktéž jsem s mými kolegy v minulosti dělal různé setkání pro podnikatele s místními občany. Připravoval jsem různé další programy pro podnikatele. Potom, co mě Piráti odvolali, tak podporu podnikání zdědil tehdejší starosta Jiří Dohnal a vlastně se tomu úplně přestal věnovat. Podnikání na Praze 11 jde naprosto do kopru a prokazuje to anketa Město pro biznis, kde Praha 11 skončila na předposledním místě. Za ní už je jenom Praha 16 a malé městské části. Získala nejméně bodů a mě to strašně mrzí, protože Praha 11, Jižní město, by nemělo být jenom
na přespávání, jenom noclehárna, tak jak to kdysi navrhli v minulém režimu, ale mělo by to být i místo, kde můžeme žít, kde jsou služby a kde můžeme i pracovat, kde můžeme podnikat. Praha nás by měla motivovat podnikatele, jinak to ta městská část nebude žít, nebude to tam fungovat. Tak já prosím současnou reprezentaci, aby se chytla za nos a něco s tím udělala. Pak jsem vám chtěl ještě říci zajímavou novinku, kterou jsem zachytil minulý týden na Facebooku. Piráčtí radní si na webu Praha11.cz zveřejnili svoje kalendáře. Je to novinka, jsou jenom 3 Piráti z 9 člené rady, kteří mají zveřejněné kalendáře na webu. Oni to komentovali tak, že místo nějakých reportů a výkazů práce, jako dělám třeba já, tak oni zveřejní kalendář a tím mají hotovo. Tak já doporučuji, najděte si to, protože to opravdu stojí za to. Najděte si pana Kocourka, radního pro sociální věci a bydlení, který tady třeba minulou středu měl 8.30 úřad práce, příspěvek na bydlení. No, já doufám, že pan Kocourek si nevyjednával příspěvek na bydlení pro sebe, protože dostává výplatu 79 800 korun. 79 800 korun má radní, který šel na úřad práce řešit příspěvek pro bydlení. Doufám, že ne teda svůj. Potom, od 8.30 měl návštěvu úřadu, chápu, cesta je daleká. V 12.30 koaliční jednání, to znamená, asi si sedli ke kafíčku s koaličními partnery a bavili se o tom, co budou nebo nebudou dělat. A ve 12.30 ještě jednou koaliční jednání, pro jistotu zopakované. A to je vše, prosím, za celý den. Za celý den tam má tyto 3 věci. Potom, abych nebyl zlý, tak ještě jeden den na Mátkově, pátek 17. února, měl jenom ve 13 hodin mediální poradu. Do 13 hodin asi mohl spát, ve 13 hodin přišel na úřad, měl tam mediální poradu, kde se asi radili o tom, jak budou prezentovat to, že nic nedělají Piráti. No, tak to je jen takové usmění, ale najděte si to na internetu, je to opravdu velká legrace. Co legrace není, v Kunratickém lese duní motorové pily, já už jsem na to upozorňoval mnohokrát, řešíme to s kolegy, s kolegou Dohnálkem, byl na místním šetření, mně se to nelíbí a budu bojovat za to, aby Kunratický les nesloužil jenom na zisk dřevařského průmyslu, ale aby se z něho stal opravdu park. Nerozumím tomu, proč se takhle moc hospodaří v našem Kunratickém lese. Denně mi tam píšete, že slyšíte pily, že se tam kácí zdravé stromy. Nejde o žádného kůrovce, jsou to listnaté stromy, jsou často zdravé a lesy hlavního města Prahy se vymlouvají na to, že je potřeba udělat pravidelný prořez, aby ostatní stromy měly více světla, ale projděte se tam, dneska tam vznikají mnohde mýtiny a já tomu nerozumím. Chtěl jsem to řešit na posledním zastupitelstvu Prahy 11 a představte si místní koalice paní starostky Zdeňkové, i přesto, že životní prostředí má paní Hovorková, která se vždycky zaštiťovala stromy, zelení a podobně, tak tehdy nepustila bod kácení v Kunratickém lese ani na program, takže jsme to nemohli ani prodiskutovat. Já myslím, že to je fakt ostuda a na příštím zastupitelstvu určitě budu chtít tuto věc otevřít, budu chtít, aby k tomu mohli přijít a vystoupit občani a projednáme to. Tak, to je pro dnešek, milí přátelé, asi vše. Já se těším zase za týden na viděnou.